Nějaký nervní, ne? Nějaký pičuský halter. Co to děláš? Řepice by mi nebyla vidět pleška. Aby jsi nespálil. Aby jsi se nespálil na tom řeckém slunci, vole, tady. Kdykoliv kdy vyndám věci sem na asfalt, tak začne pršet, vole. Takže se sušej tady ve stínu. Něco. Fuj. Ty máš snad díru v kalhotě? Mám díru v kalhotě, teď mám kraťasy, protože je hezky. Bylo hezky, teď zase začalo foukat, vole. Potom, co jsem si vzal tričko. Mi prší zase. Prchče, vole. Chče, pak mi chče zase. Ale tam mi máš ten šumák. Co jsi zašuměl? Fizzy drink. No. Počkej. Zkusíme, jestli to bude... Jestli to bude slyšet. To mi stopnout? Tadá. Jo. Wow. Decibely lásky. Koukej, jaký tam jsi? Hlas daily. Po 154. Po 157. Začal bych s tím, že jsme tady to video dělali... Už čtyřikrát. Jo, tohle je po pátý, co ho děláme. Nejdřív teda jsem včera říkal, že ho uděláme hned potom, jak jsme dojeli. Budeme se koukat do kamery, aby to vypadalo víc profi. Tak jo. Musíš koukat na to červený světýlko. Na to červený nebo na tu čočku? Na to červený. Dobře, na červený. Zatím zhypnotizuju. A nebyli jsme schopní včera to video udělat, protože jednak jsme přijeli dost pozdě, k tomu se dostaneme, ale třikrát nám došlo místo na iPhoneu. Takže první take byl na casting couchi. Jo, máme na hotelu castingový couch. Druhý take jsme dělali v posteli, to už začalo být jako hodně uchylný. A postupně jsme se posouvali někam, kam asi, kdyby to možná už nebylo jako moc reprezentativní. My jsme jako to fakt chtěli udělat včera. Problém je v tom, že na hotelu nejsou internety, takže to nahráváme z mobilu, trvá to 2,5 hodiny, než se to nauploaduje na YouTube. Do toho chcem někdy spát a podobně, no. Ale dneska to můžeme dělat. Protože dneska nikam nejdem, protože je tady extreme weather. Dneska je extreme weather, to znamená, že před chvílí bylo takový teplo, že jsem si vzal kraťasy. I si ty jsi vzal kraťasy. Žabky jsem teda ještě netasil. Žabky ještě nevytáh. Ale teďkon už zase je to na mikinu. Ne, extreme weather byl hlavně včera. A dnešní stage byla zrušená kvůli tomu, že včera se to jako ve velkém stylu podle mě posralo, jak organizačně, tak jezdecky. Protože včera se mělo jet 320 km, bylo to rozdělené do dvou roadbooků, uprostřed byla neutralizace. Hoďku a půl s tankovačkou. Hoďku a půl s tankovačkou a byl to jeden z těch dalších dnů, co tady je, a byl hned jako druhej. A vlastně ta první půlka toho roadbooku, tak byla celkem v pohodě, tam to jako odsejpalo, bylo hnusně, bylo jako celý den prostě bylo mokro, poprchávalo v té první půlce, ale jako nebylo to úplně příšerný, že by se to nedalo. Ale nelilo jak z konve, jako třeba poprchávalo, ale nebylo to tak, jako že by fakt jako chcelo. A myslím si, že ta první půlka byla fakt dobrá. Jo, ta první půlka byla dobrá, protože bylo jako na kostičky, byly to jako, prostě byl to takový ideální povrch, že tady v Řecku, když je to vysušený, tak ono to jako relativně dost klouže, je to takový nevyspytatelný, ale teď, jak to bylo jako zmoklý, tak za mě to bylo jako úplně ideální povrch. A došlo to tím, že si chtěl nemít mokrý boty, to ti vydrželo do 20. kilometru, než přišel brod. No ono to začalo jako na bivaku jenom tím, že jsem nebyl schopný hejbat rukama, že jo. A Ziky vytasil nějaký léčivý pilulky. A co ty si říkáš, že to je? Já to vždycky zapomenu. Diklofenak. Diklofenak. Proč ty máš nějaký ty vole?
pavoučí vajíčka, vole, na sobě. Fuj. Fuj. To je to pryč. Takže já jsem si zobnul prášky a to mi vydrželo celý den. Což díky tomu jsem byl schopný podle mě tu stage jako dojet. Protože jsem se potom dostal do hypnostavu a jel jsem na autopilota. Takže jako za mě byla první polovina v pohodě, byl tam akorát ten jeden brod, kam jak jsem přijel teda. Jsem přijel, byla tam řeka, vypadalo to docela hluboce, ale nikdo na mě nějak jako nemával, tak jsem do toho vjel, protože to nevypadalo jako nějaká hrůza. A nějak jsem to jako prohopsal, jo, prostě nohy na zemi, já mám to sedlo relativně nízko, protože je to prostě nočník a nějaký krycí název pro tu motorku. Koukej do kamery. I když nemluvíš, tak jenom koukej do kamery. Takže já jsem to nějak prohopsal. A Siki, teda ty jsi říkal, že když jsi tam přijel, tak na tebe... Já jsem tam dorazil a organizátor, ne, tak jsem si říkal, tyjo, to ten den skončí brzo. No ne, znamenalo se sedni a veď to. A teď tam, že jo, ty fotografové od Action Graphers, který to fotějí, mávali, ať jedu, že jo, tam prostě oni foťáky v ruce, jeď, a říká, vy jste asi padlí na palici, ne, druhý den já tady zaplavím motor. Tak já jsem to s běžícím motorem jako přešel, voda tam byla někde, jako 100% byla, tři čtvrtě kol. No, jako byla po kolena, no. No. Byla pokolená, takže jako voda, že jo, bazének v botech, jako hned jako ono v momentě, kde je stojící voda pokolená, jak je to v pohodě, ale ono tady to jako docela teklo. No. Já si myslím, že já jsem měl docela klitu, jako když jsem do toho vyjel. To jo, já si taky říkám, protože potom jako podle těch fotek, co jsou na Facebooku, tak jenom když já jsem tam přijel, tak tam byly dva týpci, kteří jako vylejvali vodu z airboxu. No a na těch fotkách, co jsou jako na Hellas Rally, tak je minimálně třeba jako 15 utopených motorek, jo? Že ty lidi to tam prostě složili do toho a to ono to nateče do toho airboxu a vejfuku a musíš to vylejvat potom. No. Jestli to teda potom vůbec chytí, no. A to byl ten brod, ale jinak to bylo v zásadě v pohodě. Po tom brodu už bylo úplně jedno, jestli se těm loužím vyhejbáš nebo ne. Je pravda, že do té doby taky jsem jako před loužem a takhle zvedal nohy, vole, a jel jsem no style. Ale první půlka byla v pohodě. Hmm. Tam se v zásadě nic moc nestalo. Siki říkal, že někoho předjel, já jsem se zase někým nechal předjet. A na 120. kilometru najednou začala pípat Stella. Já jsem vůbec netušil, co se děje. Říkalo to ne. Já říkám, jak ne? Jo, ne, snad. A pak mi to došlo, že ne, asi bude jako neutralizace, protože se tam ještě rozsvítil rozpočet. Říkám, OK, tak jo, rozpočet, dobrý. Odpočet. A nikdo nějak jako pořádně nevěděl, za jak dlouho vlastně to končí, protože my jsme retoši a nepodívali jsme se ani pořádně do roadbooku. Jak je to dlouhý, ale v tom roadbooku nebylo napsané, kde ta neutralizace začíná. Ne, vůbec. Prostě najednou tam naskočila neutralizace a jelo se až do tankovačky. Ale kdyby se jelo do tankovačky normálně, tak v pohodě. Ono tam byl speed limit 30, na silnici 40 a jelo se takhle 30 km. A to bylo podle mě ten jediný moment, kdy nepršelo na té silnici. Hmm. Ale prostě mega nuda, jakože strašná nuda. Už nevíš, jak si na to máš sednout, nebo co na tom dělat, že jo? Úplný trans, ta krabička na tebe furt pípá, když jede 41. Já jsem na ní křičel furt. Druhý plus je, Drožovo! Ach či je, tak co budem dělat, budem klízet ty věci, nebo? Já nevím. No a to bylo... Já zavřu aspoň ten. Koho? Tady to fixovat, to je výděl. No, takže myslím, že tam bude něco slyšet. Bude tam slyšet, jak prší, vole. To asi radši pauznem, ne? Já nevím, jako slyšet to asi bude, ne? Je to půl.
Co děláš? No ty chlamě, vole, nebo v té lavě píchnout. Tak slyšet jsme, když prší. No, už jsme zjistili, jsme uklidili nějaký věci, do kterých by nám napršel. Že neutralizace, to bylo zlo, to bylo úplně vohovně. Co se to vypíná? Bylo zlo, protože to skončilo na kopci a bylo 40 km dojezd do tankovačky pod speed limitem 30 nebo 40. Takže já jsem vůbec netušil, kolik mi to žere, takže z toho kopce jsem měl se zhasnutým motorem. Hey! Hello! How are you doing? Do you have any tools for oil filters? Like the old school same tool to remove oil filters, like the oil filters in the cars? No. Do you have such a tool? Oh, this universal tools? Yes. No, I just have for my air filter, but it's a really big one. Take 165. My to nikdy neuděláme. Jsme to začali natáčet, vole. Pak přišel a řekl, jestli nemáme ty vole z Aurory, jestli nemáme klíč na volový filtr. Protože se jim to evidentně přehrálo a asi ty vole... Utopilo taky. A asi se to utopilo, tak mění asi na dukárně filtr. Do toho přijel ten malej smrad, že má pro nás účet, který zapomněl v jiných kalhotech. Ještě prší. Už skoro ne. Ale všechno je mokrý. Dobře, už jsme teda na neutralizaci. To, že se dostat na neutralizaci byl voser hroznej, tak jedna věc. V neutralizaci klasická řecká tankovačka, takže litr benzínu za 3 eura. Pozitivní na tom bylo jenom to, že si ta moje motorka vzala 11 litrů na těch 160 kilometrech, čemuž vůbec nerozumím. Třeba si moc netahal. Ne. Já ho zabiju. Pojď se ukázat tady do záběru, vole, ty moc asi a jeď pryč už. Já jsem se zapomněl zeptat, jestli víte, kde je ten... Ty nemáš ten účet? Ne, tyhle, teď jde on je. Ještě s tím filtrem. Zase jsem kadetný člověk. Prikules. Kde je ten maratonská etapa? To je zítra. No ale kde? Někde je ta předsku. Pauza. Was it working? No. I will go now and get a train, a small train, and I will do... I have universal one. Ty, universal... Yeah, pliers. You know, the big one? Not sure how. Or you can smash a screwdriver through yes, it yes, and yes, just open it. Can you tighten it by hand? Takes to 98. Doufám, že nikdo nepřijde. Už se nevracej. No. Max přijel už po třetí. Řekl jsem chodí, protože nemůže vyndat z dukárny volejový filtr. Je ti už do prdele. Asi tam neotočí. Ty to tady slouží ještě tady ten týden. Vrátí. Nebude moc ze školy, bude mít zlomenou ruku, vole. Nohu nebo něco takového. Nemá maturitu nebo něco takového? Já nevím. No. Jsme v neutralizaci. Jo. V tankovačce. Benzín za 3 eura za litr. Ale naštěstí tam kluci od vedle, Lavor se říkal. Lavor přijel dodávkou a já jsem si od nich dal nektarinku, vlez jsem jim do auta. Ty měl dobrý support, no, tam. Nepršelo na mě, protože v neutralizaci teda jako celoslušně. A ideální na to, když potřebuješ přemotat ten papírový roadbook a prší ti do toho. To je super, no. A ty jsi tam byl, já když jsem tam přijel, tak jsi měl asi půl hodiny, 15 minut, já měl půl hodiny, něco takového. Takže vesměs nějaký stejný časy jako, no. Jako jsme startovali, nějaký rozdíl. Já když jsem domotával roadbook, tak začal jako fest chcát. A to ty si akorát čekal jakoby do toho tankování. A jak když jsem odjížděl, tak jako pršelo fest. A to začínal si jel z asfaltu a jel jsi tam po cestě a to bylo normálně, když jsem tam jel já, tak to bylo normálně potom. A
ta druhá půlka za nás samozřejmě si myslíme, že měla být zrušená, ale ono je to asi jako hodně těžký to jako organizátor zvládnout, protože samozřejmě ty největší piloti tam jsou o hodinu dřív než my. Dřív než a my. A o 3 hodiny dřív než všichni ostatní. Jo, to znamená, že ty lidi, kteří mají na konci problém, třeba v tom Brodu a topí to tam, tak ty to topí v Brodu, zatímco Milan Engel, že jo, opouští neutralizaci. Jo, takže ono jako udělat to rozhodnutí asi jako složitý. Nicméně v té druhé půlce, teď tady budou všichni jezdit, ne vole? V té druhé půlce se to včera jako posralo ve velkém stylu, protože v podstatě celou druhou půlku pršelo. Mně teda nepršelo celou dobu, já jsem asi chytal nějaký jako okna, kdy nepršelo, ale už teda, byť jsem byl zdrogovaný, tak na mě byla znát, nebo jsem prostě znal nějakou únavu a hlavně tam byly takový momenty, jako kdy jsem si říkal, že by mě to jako mělo bolet něco, jako když jedeš zatáčku a máš tam takovýhle balvan. A já jsem říkal, nesmím trefit ten kámen. No jak se to zaverglovalo, že jo, a kopnul jsem do něj, že jo, asi nevím, v 50. Já jsem říkal, to by mě mělo bolet. A ono nic, že jo. Nebo prostě tam byly, že jo, když to jede po vrstevnici, tak se klikatí, že jo, potom ubočí toho kopce, tak vždycky vždycky tam jakoby v té, vole, nevím, já nejsem v kopci. Tom Apexu. No to prostě tam no. Je vždycky v té cestě nějaká vymletá průrva. A vždycky no, v té zatáčce vždycky, že jo, teče prostě tím údolím toho kopce, ta všechna voda z toho kopce a teče přesně tou zatáčkou, že jo. Takže na vnitřku v těch zatáčkách to vymílá díru. A samozřejmě jako závodíš, takže Apexy. A čas od času se stane, že tam prostě chybí kus silnice, že jo, třeba jako půl metr hlubokej. Ale tak tohle to bylo třeba jako, ono to dost často to bylo jako, že tam byl takový malinkatý dělíček a dalo se to projet. Hmm. Ale teďkon, já jsem na to... No, frchle, až přijede. Se jedno, vole, už jako... Chtěl jsem ho vyměřit zbrzet. Vemem vám to. Super, díky moc. No. Akorát se musíme domluvit, jestli to tady necháte a oni si to přijdou naložit, protože to tam asi 2,5 hodiny. Stopni to červený tlačítko nahoře. Je tam asi 2,5 hodiny. Takže natočíme těch 10 vteřin, než on tamhle přijde vrátit ty kleště. Vždyť sem nejde. Vždyť je má v ruce, ale to vidím odsaď. Vždyť mě má dělám news. Ten druhý je furt na telefonu, vole, akorát. Dobrý, zlomil jsem si ruce, vole, necítil jsem to a myslel jsem si, že jako to. No protože já jsem, že jo, tam byla ten dělík a ono, když do něj vletíš, ty vidlice jdou do tak moc velkého dorazu, že se ti to přinese do těch rukou, který jsou unavený, chtě nechtě, vole, takhle propadnou těma řidítka, ale se rozpláceš na nádrži, narazíš si koule. A když se mi to stalo po druhý, jak jsem říkal, ty vole, co budu dělat večer, přestanou fungovat ty prášky, jako. A zatím dobrý, ne? Zatím dobrý. Evidentně to má dost dlouhý dojezd. No, asi bych nalízal dneska. No. Já jsem na 68. kilometru urazil páku zadní brzdy. To byl zakletej, 60. kilometr. Protože tobě tam zašla chcát vidlice do brzdy přední a přišel si o přední brzdu. Tak. A ty jsi ulomil čuráčka z toho. Jo. Šlapacího. Trojuhelníček. Něco tam jako zůstalo, tak jsem potom tak nějak se snažil hamtat. Někdy to vyšlo, někdy jsem byl dlouhej někam. A pokračoval jsem dál do toho někdy na 95. Byla tam 9 na začátku. Potom, co jsem se 10x sundal a nandal brejle, protože se mi mlžily zevnitř, jaká byla zima, tak jsem zjistil, že je mám zevnitř úplně zajetelený nějakým bahnem. Takže jsem je otočil na helmu myšlenkama tím, že stage končí na 110. kilometru. Stage končila na 170. kilometru.
Jsem jel bez brejlí, oči jak řetkvičky. A... Angorák. Na enduráka. Angorák, vole. Králík. Ale už jde Stavros. Ne, nejde. No a... Jak jsem byl strašně, strašně promrzlej, tak jsem měl ten ideální nápad, že budu rolovat rollbookem do té doby, než najdu konec, abych věděl, kolik kilometrů musím ještě jet, protože to bylo celý ne, úplně nalinkovaný. A roloval jsem, našel jsem na 140. kilometru, když jsem byl na tom 120. kde jsem se myslel, že to končí, tak na 140. jsem našel nějakou vesnici. A ve vesnici teda na 140. jsem si to nechal, abych nezabloudil na asfaltu. A pak jsem roloval, dostal jsem se na nějaký 168. kde to končilo. Tak jsem tam ten roadbook nechal, s tím, že stejně vím, kam mám jet, protože těch stop tam bylo příšerně. No a světe div se, ta stage končila tím úplně jako nejhorším a nejtěžším z celého dne, kde 5 kilometrů před koncem jsem nevěděl, kam mám jet. Roadbook Tripmaster úplně rozhozený, tak jsem se vydal nějakou cestou, držel jsem se po hlavní, vzal jsem někam 5-6 kilometrů pryč a musel jsem se vracet. A když jsem se vracel, tak jsem tady jako našel nějakou vyježděnou cestičku někde v trávě, někam do takového pangejtu šílenýho, kde jsem si říkal, že tam to víc nemůže nikdy. Tak jsem tam tudy jel, zasek jsem se tam o nějaký smrček, pokračoval jsem dál. To byl stejný smrček, o ten jsem se zasek taky. A pak jsem tady jako narazil na cíl, no, takže já jsem zabloudil kousek před cílem. Říkal jsem, že posledních 20 kiláků té druhé půlky bylo jako to nejtěžší, co bylo jako za ten den. Bylo to takový jako, že kdyby to bylo na začátku, tak úplně v pohodě, ale tím, že všichni za sebou měli jako 300 kilometrů, tak se tam bylo, že tím posraným lesem. Jo, tam temný hvost, nebo jak jsem říkal. Temný hvost. Zapovězený les, nebo to je jedno, byla tam tma jak v prdeli a nebylo tam vůbec nic vidět. Takže mokrý brýle. Já jsem nějakým způsobem dokázal dojet do cíle normálně v brýlích, aniž bych si je sundal. Já mám pocit, že já jsem měl lokální mrak nad sebou. Já si taky myslím. Že no. Se tady, jak jsi nadával na to Řecko, tak se tady nějak bohové nad tebe postavili mrak, vole. Já jsem nadával až po tom, co to? Co mi byla zima? Pičuješ pořád, vole. Ale prosím tebe. No, takže tam se ložil, jelo se temným hvozdem, kde bylo vidět stará ta Číča a vyjelo se z lesa, tam byla mlha, tak se jelo zase mlhou. V té mlze jsem po druhý, že jo, přehlíd ten přiblblej rigol, takže jsem si po druhý zlomil tam ty zápěstí. A no a pak se jelo, že jo, na zelený kopeček. Já jsem na to přišel, z čeho to bylo. To jako, nebyl zelený kopeček, to bylo pohřebiště čtyřkolek. To bylo pohřebiště čtyřkolek, to je jedno. Ale bylo to prostě, byl to hřeben nějakého jako kopce, který byl vysoký jak debil. A bylo to úplně celý zelený. A já jsem to přirovnal k tomu, jak v Pánovi prstenů, jak jako běží po tom hřebenu zeleným. Tak nějak podobně jako to vypadalo. No. A teďko já jsem těsně před tímhle s tím, nějaký Polák tam tlačil Polarise, protože mu došel benzín. Tak jsem jel dál, pak se jelo tam, že jo, na kopec. To byl výjezd jako debil. To byl fakt velký výjezd. Ale bylo to hustý. Já jsem tam chytil úplně jako, já do toho kopce, jak jsem tam viděl před sebou asi tři týpky, který se tam jako tak plácají úplně polomrtví. Tak jsem tam chytil jako nějaký druhý dech. Tak jsem to tam pral do toho kopce, trojka roztočená, to tam řvalo. Tam jsem měl dost stejně, jenom jsem se musel vyhnout těm dvou čtyřkolkám, který stály tyjo, v půlce toho kopce na brzdách a podle mě vůbec nevěděli, co mají dělat. Ono možná totiž, jak ten kopec byl strašně vysoký, tak se jim to odlilo z pumpy, ten benál. To je jaký možný. Takže ty to nemohli vyjet a já když je tam viděl, jak stojí v tom kopci, tak se říkali, jak jako se tam teď dostanou, to nemají šanci jako zcouvat, ten člověk pustí tu brzdu a ta čtyřkolka jako odjede až do toho temného hvozdu zpátky. No, to stráví zbytek života v kotrmelcích, že jo. No, vyjelo se nahoru na kopec a pak se to samý jelo dolů z kopce, takže byla
ono to bylo, ta cesta, co tam byla, byla vyjetá od offroadu, takže tam byly, nebyly třeba dvě, ale byly dvě a dvě různý koleje, ale všechny ty koleje byly hluboký jak debil a byly takhle široký a nedalo se jet ničím jiným. Takže tam byl, já nevím, kolik to mohlo mít, reálně 2 kilometry třeba, ten sjezd, nebo kilák a půl. Nebylo to, já to nechci jako přepálit, jo, ale bylo to relativně prudký, takže natažený vzadu na sedačce, bez přední brzdy, že jo, aby to brzdilo trošku. A jsem říkal, takhle natažený ty ruce, jsem říkal, ty vole, co s tím teď? Mě bolej ruce. A doma jsem to pral dolů tím kopcem, nějak mi to jako vycházelo. Se sjel z tohle z toho a pak sjel nějaký posraný enduro ještě nějakým lese, který byl uklouzený. A člověk tady přemýšlí nad tím, že jako většina těch cest, kudy má jet, tak jsou taková, aby se tam vešly ty čtyřkolky a ty autíčka, co tady jezdí, jo. No a ta, jako sem se nevejdou dva dvoutakty vedle sebe, jako. Ne, tam se nevešlo nic. A to byla jako, a to byla ta trasa, že jo. A teďkon, my nejsme žádní jako, my nejsme žádní dakaristi, ale taky nejsme jako úplný Lemry. Já jsem nechtěl říkat hovnaři. Tak jsi to řekl. Tak jsem to řekl. Ale spousta těch z těch... Teď řeknu, že vole, ty co odstoupili, jsou hovnaři. Spousta těch větších hobíků, než jsme my. Tak prostě... jedna věc je, že startujou o dost později než my. Já jsem startoval v 8.40 a do bivaku jsem přijel v 5:30. Já jsem startoval v 8.50, přijel jsem v 6. V 6, jo. A pak jsou lidi, kteří startují v 10. A přijeli v 12:30 ráno. Dobře, tak tomu to schořelo zrovna, jako. Ale prostě tráví na té trati úplně nesmyslné množství času. A teďkon ta poslední část té trati byla tak jako strašně náročná, že tam podle mě zůstalo strašných motorek a podle mě to nebylo úplně místo, odkud se ty jako stroje dají reálně jakoby odtáhnout. Tam jako nevypadalo to, že tam dojede jako auto s vozejkem nebo pick-up a... Do toho to bylo mokrý, že jo? Tam jako i když budeš mít čtyřkolku, i když ji budeš mít jako na gumách, tak budeš mít dost velký problém na to se tam někam jako nahoru vyhrabošit, že jo? Jo, takže... No tak. Prolog dokončilo 260 motorek a včerejší den 150. Což jako, sej to docela hustý. Ale druhý průser tam byl s tím, že prolog dokončilo 30 autíček, těch SSVček. A včera jich dojelo 7. Jo, a zachránit autíčko je někde z hory asi trošku větší problém, než jako stáhnout motorku. Jo, a... do toho si dokážu představit, jak tyhle ty lidi s těma autíčkama, jak musí být jako strašně nasraný na to, že vlastně druhou půlku. Jakože tu druhou půlku vůbec jeli, že se to jako, že se to neodhadlo, nebo že to pro ty autíčka třeba nebylo zrušený, nebo že se ta etapa nezrušila během té etapy, tam se furt jako míjí nějaký kontrolní body, kde oni vás jako dokážou odvolat. Jo, a dokážu vás poslat někam jako po asfaltu. Takže vem si, že máš autíčko, který stojí, já nevím, 1,5 míče, míč. No. Další míč do toho nasypeš, zaplatíš 6 lidem, aby tady byli, plus si musíš pravděpodobně koupit nějaký jiný daleko větší auto, kterým sem to malý autíčko dotáhneš. To ti tady ta kravina nestojí 100 papíru, ale mega. No. Do toho buchví, kolik uděláš polos a kolik na to stojí náhradní díly. Jo, a pak někde vykejsneš druhý den na nějakým posraném kopci, že jo. Takže tohle to byla věc, jako, která se úplně jako nepovedla. Jo, a my jsme třeba dojeli včas a i tak jako, já jsem řešil to, že mi to, vzadu mi to sežral destičku úplně, vepředu jsem je měl vypláchlý olejem, dělal jsem vzduchový filtr, měnil jsem zadní gumu a čistil jsem vidle. A ve 3:45 jsme přišli na hotel. No.
ty jsi na tom taky měnil filtr, dával si, měnil si akorát kola a měnil si páku zadní brzdy a řekl si, že destičky jsou ještě dobrý. A byli jsme v 11:30 na tom, na pokoji, že jo? A to jsme nepřijali pozdě. Ale zase jako třeba říct to, že my tady nemáme žádného toho otroka, který by se nám o to staral. No. Což jako spousta lidí tady má, já nevím kolik, jako jak velký procento těch lidí tady je, co se jako na těch motorkách ty věci dělá sama. No minimum, jako 5%. Jako jestli tady dalších 10 lidí, jako jsme my, to jsou ty, co jedou malý moto, ale ty musí stát. Vole, viděl jsi někde tu, ten stan? Ne. Nevím, kde jsou. Vůbec netuším. Jo, takže... My jsme se z malý moto přihlásili kvůli tomu, že jsme řekli, že nehodláme nechávat motorky někde jinde a jezdit nějakým autobusem na hotel. Tak. Jo, takže... A pak jsme tady jako dneska, kdy je stage zrušená kvůli počasí, prej. Ale my si jako tak myslíme, že se zrušila spíš kvůli tomu, že žehlej ty průsery ze včerejška, protože furt někde v horách je nějaká jako technika a hlavně ty lidi, kteří to vykurvili včera, tak nejsou schopní to dát jako dohromady během jakoby do dneška, aby dneska jako nastoupil. Cože, a ještě zrušili tu stage dnešní, zrušili včera, asi za 10 minut půlnoc, což mi jako nepřijde normální. To musíme vědět jako dobře. No takže, nevím. Byla rozprava včera, která byla úplně o ničem. Úplně o ničem. Přišel a řekl, že jsou dvě změny v roadbooku. Řekl tři věty a šel pryč. Jo, a my jsme šli takovou dálku tam, aby jsme se ho poslechli. No, na dvakrát. Byl tam ten místní starosta, vole. To mě něco blábolo. Když ti řekni, jak tady Max jezdí prolog. Max, my jsme přijeli a bavíme se tady s Maxem. No počkej, my jsme hlavně přijeli. My jsme přijeli, já jsem přijel po stage a představa, že jako bych ještě měl jít někam na Vapku a tam to mate. Ty jsem říkal, co se na to vysedu. Tak jsem ho hledal, kde je. Já jsem ho našel tady, jak tady někde obejduje, nic nedělá. Říkám, dám ti 10 euro, když se teď hned sebereš a pojedeš mi umýt motorku. On. No tak jo. Ten motorku vykopnul stojánek, vole, takhle jsem jí hodil na ten stojánek a řekl jsem, nebrzdí tomu přední brzda, vytek do toho, volej. Než mi na to peníze. Ne, potom. A šel jsem pryč. No, tak jo. Tak odjel. A mezi tím si přijel ty. Říkám, kde má motorku, říkám, kde máš motorku. No, on Maxíme na Vapce, říkám, já chci taky. Takže jakmile přijel Max, tak říkám, tak a teď si vezmeš mojí a odjedeš jí umejt. No tak jo, říkám, super, dáš mi peníze, nemám, tady máš kartu a PIN. On odjede, je 50 minut někde v trapu, já vůbec nevím, co dělá. A přijede s tím a je to zajebaný, jako jetel ta věc. To ne, že to umeješ a pak jak se s tím rozjedeš, tak to vyteče z chladiče a prostě postříká to motorku. Ale jako když máš půl centimetru bahna na kluzáku vidlic, tak to tam prostě zůstane, že jo? Tak jsme to reklamovali a příští mítí to máme vzít, zdarma. Můžeme vzít kameru a můžeme ukázat, jak nám to pěkně umyl. No. To je fekál, špěn. Na rozpravě, před rozpravou se s ním bavíme. A on teda krom toho, že tady nabírá Red Bully ve velkým, a v Praze si otevře vietnamskou sámošku, nebo já nevím, co s tím bude dělat. Takže jsou takový ty lednice od Red Bullu. A mám vždycky, když jde kolem, tak si jich vezme, já nevím, 10, 15, něco takového. A říká, no já jsem si dneska byl projet ten prolog. A my na něj tak čumíme. A na čem jste jel jako? na tom dvou taktím skutru, na kterém tady jezdí, že jo. A on říká, a to jsou místa, má fakt dobrý sračky. Víš, že na to mám gumy. Tak jako podíváš, že tam ta silniční pneumatika. A vyjde to i 70. Takže ten dneska jezdil prolog. Říkal, že ho odjel celý, což teda jako... Upřímně to chce sebezapření jako prase na tom skutru, jako vody 30 km ten prolog. Podle mě nás lakuje. Já si myslím, že si taky dělá prdě. Ale to říkal... Je to takový místní zvířátko.
Takový dobrodruh, tyjo. Takový dobrodruh, ne jako prostě. Ale zase jako když mi něco řekneš, že ti něco udělá, tak to bez keců udělá. A to si... mohl by nás úplně v klidu poslat do prdele. Jo. Úplně všim. Mu řekneš, že nám došel, to, že nám došel tonik, že máme jenom gin, tak on si tady půjčí něčí auto a jede nám do Lidlu koupit tonik. Va. No. Vrátil mi tu kartu. Jsme ji půjčovali teďko? No. Už po druhý jsme ji půjčovali. No. Nevím. Ajaj. To jsem budu muset ještě. No, takže včerejší etapa byla jako obzvlášť vypečená. A nejhorší ever za mě. Měl jsi někdy horší rallyovou stage? Asi ne. Měl jsem jednu tu jako stage, kdy se mi vysrali oba dva tripmastery a držel jsem se Matěja Benka. Co se ptal, jestli můžu jet za ním zbytek stage, a on říkal, tak jo, ale čekat na tebe nebudu. A to jsi měl jediný štěstí, že on jel na replice a ten na 4 pade. Ale ono prošel celou dobu. To byla taky jako na hovno stage, ale to nebylo tak... Ale to bylo teplo, to jsem taky jel. No. To bylo teplo. Ale ta motorka byla oranžová, úplně všude. Hele, končíme, začíná pršet. Začíná pršet a já se jdu popít, tak jsem si dal mikinu. Jo, 2.19 to jo, tenhle zas. Jdeš přezovat mňu se s bílem trčkem? Ne, jdu se převlíct, ale jdu to dopřezouvat tady v dešti. Čus! Zdar jak svině! Včerejšek už znova netočíme.